Takže ahoj, vítám vás u dalšího dílu Let's Play z Flatout Ultimate. Nevím, který to je díl, myslím si, že sedmý, ale na tom nesejde. Mám tady rozehraný Street Big Bang Cup, takže to dojedeme a dneska uděláme teda poslední věc a to je, nebo ne poslední, ale poslední závody z cestovních vozů a to je ten, tam je nějaký city, něco, takže ty města, ty demolice, to si necháme na dnešek teda a v příštích dílech bych chtěl potom už dělat ty finálové závody, jo, takže Timberlands 3 jedeme, je to většinou, ano, tak tenhle má 3 kola, ale včera jsem jel, že měli prostě jenom jedno kolo vždycky. Jinak vidíte, že mám jiné auto, to je z toho důvodu, že tam ten starý Vergl už mi nechtěl jet, takže jsem si koupil nové dub, jeďte blbci, ano, správně, dobře, no tak se otoč, tak. Jdu rogům. Počkej, to je debil. No to je jedno, furt pátý. Petrikova mě teď už rozčiluje tu pomalu. Minule. Mě teda hnula ze žlučí. Tak, čtvrtý to není vůbec špatné na to, že jsme teprve v prvním kole. Mám tady ten skokánek, se musíme dát. No, to je zvo. To tu udělali fakt tak kriplovský. Přede mnou stará jako bojářka. No, tak je, takový bordel tady. Tak já nevím, kolik jsem tam měl bodů náskok. Hop. Ty vole, já jsem taková láma, to se ani není pravda. No tak. A už se mi kůří. To se mi teď velice často stává. Že jsem prostě jel jeden závod a furt jsem byl první, ale vždycky jsem se. No super, super. Vždycky jsem se na konci rozmlátil, no. Tak už jsme třetí, což dlouho nebude trvat, jsem chtěl říct, no tak, ale blbý žíga, nebo kdo to byl za ten, tak jel tou další cestou, takže ten než mě dožene. Jinak už to nejede tak, jak by si představoval, což můžete vidět do pytle a ti dva blbci už jsou přede mnou. Bing s tím. Nevím, co to je za šipka. Asi Walker nebo někdo takový. Nejeď přes ten ano, správně. Jo, Walker. Že jsme ho tu napíchli, to se mi nepodaří zrovna, ale jedem. No tak. Do pítle. Blbý. No. Vystřel z toho auta. Bábo, zasmolena. Počkej, předjedeme Volkra, rychle, on pojede zase tou další, ne, nepojede. Hele, už mi hoří auto, ale to ještě dáme. No když jsem šrot už rozjel. Jo. Dobře, třetí. No, už tam dupní do toho. Tak, to bychom měli. Gay Carter se ukazuje, jak je blbec s těma svýma vlasama, jak Dikobraz, no třetí, ale jsem pořád první, takže to jsme dali. 15 000, Easy Central 2 jsem odemkl. Tak a jedeme teda ten poslední, což je Special Street City Cup a tomu teda věnujeme dnešní celý díl, jo, máme tady 6 tratí, takže až. Vlastně 3 do Ventoven a 3 City Central si myslím, že to je. No jenom kdyby už to konečně najelo, ten křáp. Jo, jinak naučil jsem se správně startovat, takže celou dobu prostě motor v klidu a až bude nula, tak teda teprve zmačknu šípku, jo. A takhle se správně startuje. No. Jeďte do pítle, blbci. Ty prostě, když se tam netrefíš, tak tam nejeď. Debil, to taky umím. Jet a netrefit se. No, ty taky šašek.
No. To bylo lehké dostat se na první místo, ale dlouho první nebudu, protože za mnou už to válí Walker, nebo teda už přede mnou. Jenom tady to auto se mi tu velice rádo odírá o nějaké svodidlo, nebo co to je za... No, vymel se tam ty. Blbče. O, nějaký lak. On zase jede jak blbec. Jdu pro něho. Dobře. Tady ta zatáčka mi nikdy nešla projet. Ale už se za mě zase kůří. Takže musíme opatrně. No, beton si myslí. Mu ještě nehoří auto, takže nějaký frajer. No, zamotejte se tam, blbci, tak. Super, takže by mě tu nemělo nic obtěžovat. Do zadku. No, jeď. No tak neplantej se u toho plotu, prosím tě. Ale kam to jedu, zas do pytle. Počkejte, bo mi tady lítají takové ty malé svíně zvenku, ty muchy. Hele, už to začalo chrastit. To auto, takže ještě jedno kolo musíme dát. A taky se mi líbí epický pohled. Ale při tým pohledu jsem se vždycky nekontroloval, jak mi kůří auto, takže jsem většinou vybuchnu, ale dáme si takový, jo. A jdem. To se úplně superově se kouká, jak to všechno lítá, ten bordel. No. Jo, to je úplně epické, ale většinou nemáte kontrolu nad tím autem. Ale nechám si to tak, abyste tež viděli jiný pohled. No vidíte, už to mastím pěkně. No beton mě zase předjel, blbec. S tím křápem chrčícím už asi nedojedu. No blbý sloup. Budu rád, jak dojedu já vůbec a podaří se mi nevybuchnout. Což se tady určitě v té zatačce stane. Radši trošku přibrzdím a projedu to, než... Tak a teď jsem klidně na... No, tak jsem nemusel na to ani dlouho čekat. Super. Tak. Frank Parkov s tím svým křápem červeným. S červeným trikem a červeným tím nějakým potítkem, jak nějaká buznička. Tak, druhý. Doventoven 1. Jo, to je super bouchací traj, tam všichni explodujou. Na to už se velice těším. Jo, super, máme už ten pohled zase nachystaný. Tak teď tu všichni uleďte. No už je tu cinka, pěkně to sklo. Dup. Tak a jedem. No vymelte se tu do té stěny, nebuďte také lámy, tak. Super. No jeď, prosím tě, Walker. Šmejdede, no co to je tady za bordel, nic nevidím. Kurde fix. No. Ještě, že se to tak skvěle otočilo. Tu do mě někdo šije, ale... Nevím kdo. Blbý beton, asi. O, dobře, cedule. O, Michael Jackson toto válí v tom svém bavoráku. No, tak se odlep. O, baba v jeepu za mnou už doráží. Bezva. No, rozmaďte to tady všichni, to sklo tu, ano. To jsem přesně chtěl. Nic nevidím, kam jedu. Dup. Ty vole, blbý Jackson. Otoč se, prosím tě. Křápe blbý. Hele, já už zase hořím, nebo něco.
protože už to chrastí. Dup! Dobře, ročurana. Pěkně schytal teď. Kurde, fixej, jsem to napadal zase do baráku. No tak neotáčejte mi, a to je tu blbe, že vlastně... No super. Pss. No, ještě ty dáme vrásty. Šášku, ale já to teď nebudu opakovat, protože... Zas nemáme tolik času. No dobré, 12. Ale furt jsem na 4. místě. City Central 3. To je zase s tím obchodňákem, takže to nebude to. Nebude nic nového. No. Jo, tady v té zatáčce jsem jednou přirazil pěkně betona. To si pamatuju ještě z mých starých videí. Tuž kurde. No, čuran blbý, tak. Přehul. No, zapni si nitro, ty. Blbče. Jsem zvědavý, kdo tu zase našije do těch aut. Dup, sklo. Tady bordel, bordel, schody, koule. Já jsem jako obvykle v protisměru, dobře. Nevidím kameru, dveře. No, Petríková ta zase ožerala hned na začátku šichty. No je čurané, prosím tě, nemusím se dělat na tvůj hnusný zádek. Dup do zdi, ak. Dup do čurana. No tak se odle, prosím tě, nepojedu za tebou až do cíle. Tak jdeme ve správném směru. Ne v protisměru, jak nějaký blbý beton. O, vybrali jsme zatáčku, není možné. Kůžel, super. Musíte ale uznat, že toto je epický pohled. Krát nevím, proč se mi ten motor furt... motor, volant, proč se mi furt vychýlil na druhou stranu. Já mačknu šípku doprava a to se zase srovná doleva. Ale dobře, já jsem se otočil. O, Petríková za mnou válí. Zas nadrbána jak činka. Počkej, tuto... Kurde. No jasné. Zasmolené auto. A du... Sakra. Jsem chtěl rovně dupnout, ale nevyšlo mi to. Ty vole, ty krávo blbá. No tak to si teda podělala teďka. Pipino. No. Já jsem zase podělal. Bože. Kdyby do mě nevrazila ta... Tři téčky, nebudu to komentovat, tak... Tak to rozjeď. Dějte se na to auto, ono jede furt doleva. Ty kůžel, prosím tě, ty jdeš do... Proč se to tu vždycky otočí? Prdele. Pardon. A jdu do G-Cartera, tak. Jsem si udělal tu radost. Tady to zasmolené auto někde. No tady je ten křáp. Obava v jeepu, už tež má dost, celkem. Hele, Petríková už jede. Tak teď už ji musím dostat. Ale dobře, zase jsem se rozmlátil. Bože. Petríková třetí, tak to asi strčí za klobouk. Baba jedna nadrbána, no dobré. Ty neukazuj to svoje banděro, prosím tě. Šestý. Doventoven 2, no, tak to by jsem snad mohl zvládnout, teoreticky.
No i když povybuchuji ve všech těch, tak... Tak jeďte. Šmejdi. No, rozbijte to tu všecko. Udějte míst... Prčíc. Blbý Parkov. Když ne Petrikova, tak Parkov sám zaparkuje s tím svým žigulem. Jdu do G-Cartera, dobře. Jdu do Petrikova a rozmlátil se mi auto, tak teď to schytala. Ha. No dobré. Počkej, si vrátím asi ten pohled, co jsem měl... O, dobře. Ten pohled, co jsem měl předtím, protože přece jen to je takové stabilnější. Ale co mě teď zahřálo u srdce je, že jsem rozbil Petrikovou. To fakt. Takový pocit to... Nemá jen tak někdo. A dub do zdí. Hele, už zase hořím, ne? A ještě ne. Ku podivu. Počkej, co to tu... jsem chtěl do ní vrazit, ale... Nějaká trubka. Je čurané, tak. Luis Čurán tež dostal, co proto? A už zase kůřím. O, te mám las, toto fakt. Hele, už zase to chrastí ten křáp. Jsem třetí nebo osmi, asi osmi, že? Nebo třetí, já na to nevidím, na to, totiž na to číslo. Já vidím, no tož to bylo kapku zbytečné. Já vidím jenom to, tu půlku toho čísla, ale trojka je stejná jako osmička. No aha, tak jsem byl třetí. Super. Ale Čurán tento ještě někde napere, to nemám strach. Nebo já, do zdi. No tak jeď. Prčic, no vrastu do toho ještě ty bangová, ty věš do pítle. No baba vždy budeš, aby si neudělala dobře. No kurde. Pojede to ten křáp. No žíga rozflakal auto, to mi je tak platné. A dub, dobře. Devátý jsem ale, takže... Ach jo. No žíga, prosím tě, ty tu zále s týma svýma rucema. Devátý, super. Ale rozmlátil jsem Petrikovu, aspoň. Super pocit. City Central 2. Aspoň to by se mohl zvládnout, když už nic. Počkej, sundám tady tu. Tak, to jsem přesně chtěl. Dub do Jacksona. Jeďte. Prosím tě, vem tam toho Čurana, nebo co to je tu za vola a... Jedeme přes staveniště. Dobře, dobře, do betona, pěkně. Tady nějaká míchačka, nebo co to tu lítá? Jdeš do pítle, ty. Kovbojářko stará. Hele, Petrika si myslí, že bude první zas. To se, no jasné. Teď to ukázala pěkně. Tak, valíme. Ta banková se tu nějak zdejchla. Ne. O to, to je debil. No, ještě zase ta baba v jeepu zasmolena.
No jeď tam tou další cestou. No ty tež bangová, prosím tě. Nic nevíš a smolíš se mezi ty lepší. Tak ještě dohnat to, a ne, já jsem první, dokonce jsem přeskočil někde betona. Čemuž ani nerozumím, jak se mi to podařilo. No beton tež se činí vždycky v té zatáčce. Ale ještě nehořím, nekouřím, ani nechrastím, takže to je tež dobré znamení. No. Jeď betone tou delší, ano, správně. No jenom aby on mi ještě tam nepředjel tou delší, než já dojedu tou kratší. Oni už jsou celkem daleko, ti dva blázni. Tak beton už to asi tam, ne, ještě tam není. Jsem první. Jo, dobře, ani jsem neexplodoval, ale už hořím. Teď si ještě počkám, kdo, ano, správně. To jsem přesně chtěl, vybuchl jsem až po cílu, takže no Petriko, a prostě ty zález. Ty mě tež už pěkně štveš. První, čtvrtý. Tak ještě bychom mohli dát to doventoven 3, protože potřebuji aspoň třetí být, aby jsem to dokončil, protože jinak to jsme tu jeli na gůvno toto. Jestli to nedokončím. A ten doventoven 3 je taková, to je nejexplozivnější tráť, co tu je, takže to nevím, no jestli to dám. No jeď, prosím tě, Gay Carter, vždycky se s tím svým verglem tu smolí. Ty tam zalez. Se vždycky někdo vydrbal na tom. Taky bordel tu v tom tunelu. Teď tu nemůžu uklidit, když víš, že tu za vody. Dobře. No super. Ani do zatáčky se netrefím. Jsem tež taky fachman. Počkej, tu už je větší zatáčka, tu by neměl tak valit. To jsem včera tu jel mimo záznam a vpálil jsem tu do těch blbců, takže ten počítač to neunesl. Počkej, tu pozor, bo tu je ten obchod skleněný a tam se dá lehce se rozbít o zeď. Ty uhni, Volkre, prosím tě. Tak, přede mnou už se jenom dva blbci. Baba v jeepu a ještě někdo. Protože na tu šípku není vidět. To je blbě, že 225 je nejrychlejší. Teda největší možná rychlost tady toho auta. No, to je plantej. Ty je to je debil. Tak, prosím tě, za mnou, to tam je za žiga. Co to ukazuje? Co si... To je debil toto. Zas ty své ruce přepálené. Na ohni. Hele. Ta se někde vymlela, baba v jeepu. Pozor na ten obchod skleněný. U tady to je fakt nebezpečné. Počkej, tu je zastávka. Ano, přesně to jsem chtěl. Tu se lítá ten bordel. Tak, poslední kolo. Co to je taky vergl to auto? Dobře, předjel jsem babu v jeepu, která už má poloviční damage, tím pádem už tež to moc nevydrží. Ona je blbá, ona tam naprála do sloupu. Počkej, tu se hlavně nevydrbá, to ten jeřab debilní. Hele, už kouřím, ale ne za stolik, aby jsem explodoval. To musím využít.
Tady ty gumy, to je zlo. Tak ještě naposledy obchodák, doufám, že to teď nepodělám. Pozor na ten obchod. Do pítle. Zasmolený žiga. Ty vole. No je, ty křápe hnusný. Za čtvrté místo. Tože je, ty. Je. To je debil, toto fakt. Ty nikam nepojedeš, ty krávo hnusná, tak. Tady se vydrbuka, jestli dozdí do pítle za čtvrtým místem. Taky bordel tam byl. No, Michael Jackson. No to je v prdeli toto fakt. Takže já se s váma loučím. Neudělali jsme teda nic. Protože já jsem to tady skvěle posral. City Central, no dobré no. Pinegrove. No tak dneska to je kratší než půl hodiny, což je dobře, protože aspoň si to nebude tak dlouho renderovat. Takže se mějte, užívejte si a uvidíme se u dalšího dílu a ahoj.